Ahoj, děti, jsme na straně 30, pokračujeme druhým cvičením, přečteme si zadání. Rozepiš příklady a vypočítej. V předešlém cvičení jsme rozepisovali příklady, kde jsme opakovaně přičítali dvojku. Tady budeme opakovaně přičítat číslo 3 a necháme si to vysvětlit animací. Pojďme na to. Určitě začneme od toho nejjednoduššího, jednou krát tři krychle. Jedna hromádka, jeden komín a na něm jedna, dvě, tři krychle. Takže jednou krát tři krychle rovná se tři krychle. Tak a teď už to bude těžší. Jenom o trošku, jenom o tři. Dva krát tři krychle. Dvě hromádky po třech. Jdeme počítat. 3 plus 3, rozepsali jsme, rovná se 6. 2 x 3 krychle rovná se 6 krychlí. 3 x 3 krychle. Znázorněno jako 3 hromádky po třech krychlích a rozepsáno 3 plus 3 rovná se 6 plus 3 rovná se... Ano, 9. Takže 3 x 3 krychle rovná se 9 krychlí. 4 krát tři krychle. Znázorníme jako čtyři hromádky po třech krychlích a jdeme počítat. 3 plus 3 rovná se 6, plus 3 rovná se 9, plus 3, 9 plus 3 rovná se 12. 4 krát 3 krychle rovná se 12 krychlí. Nyní nás čeká 5 krát 3 krychle. 5 hromádek po třech krychlích a já už budu říkat jenom dílčí výsledky. 3, 6, 9, 12 plus 3 rovná se, rovná se 15. 3 5 krychlí je 15 krychlí. 6 x 3 krychlé, 6 hromádek po 3 a společně zkusíme 3, 6, 9, 12 15 plus 3 rovná se 18. 6 krát 3 rychle rovná se 18 krychlí. 7 krát 3 rychle. 7 hromádek po třech. Zkusíte sami, tak jedeme. 3. Rovná se 21. 7x3 rychle rovná se 21 rychlý. 8x3 rychle a zase společně znázorněno jako 8 hromádek po 3, a po 3 a jedeme 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21 a plus 3 rovná se. 24. Tak, 8 x 3 krychle rovná se 24 krychlí. Předposlední příklad. 9 x 3 krychle. 9 hromádek po třech a opravdu všichni říkáme tu řadu 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24 plus 3 rovná se

Ano, 10 krát 3 krychle rovná se 30 krychlí. Tak tohle byla příprava do cvičení a nyní příprava na levou část cvičení. Vy už to znáte z předchozího. Pomůžeme si interaktivním cvičením. Tak, kolik je tady hromádek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hledáme příklad, kde 8 krát přičteme trojku. Pomůžete mi? 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Jo, tady. No a teďka, kolik se to rovná? Víte někdo hned? 8 krát 3? Tak to vezmeme po řadě 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24. Takže tam napíšete 24, když budete mít tenhle příklad. Počet hromádek. Máte? Výborně. Kde je příslušný počet trojek? Tady. Mhm. A výsledek? 7x3 rovná se 21. A tady to bude lehké. Ano, a výsledek 9. Tak, rozumíte? Ne, rozumíte? Takže ještě jednou. 3 hromádky po třech, 3x přičtete trojku a napíšete výsledek. Bylo to, co jsme počítali poslední. Přerušte video, dejte se do práce a potom se pustíme teprve do té druhé části. Tak výborně, máme hotovo, a teďka tady máme už jenom napsáno 6x3. Vy si můžete pomoci tady. Jednou, dvakrát, 5 čtyřikrát, 6 šestkrát. Takhle bude ten příklad vypadat. Takže 6x3, jednou po druhé, po třetí, po čtvrté, po páté, po šesté, rovná se, to samozřejmě vypočítáte a my se připravíme. 4 x 3. Kde jsou přičtené čtyři trojky? Tady. Tři, šest, ano, řekli jste si to potichu. 12. 7 x 3. To už jsme, myslím, počítali. Tady to máme. A kdo si to pamatuje? 21. 9x3, tak to bude asi náročné najít. Bude hodně dlouhý příklad. Já bych řekl, že tady, ano. No a 9x3, 27, tak. Tohle už počítat nebudeme, ale dopočítáme tady. Jsme nechali rozepsaný příklad. 6x3. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Tak a nyní se dejte do výpočtu druhé části a za chvíli si ukážeme řešení. Tak a teď to řešení. Levá část, tak 3 x 3 9, 4 x 3 12, 5 x 3 15 a 2 x 3 6. Pravá část, těch 18, to jsme počítali společně. Teďka 5 x 1, 2, 3, 4, 5 x 3 15, to už tady je podruhé. 7 x 3 21, to jsme počítali tam dvakrát a 4 x 3 12. Výborně. Tak. Co jsme se naučili? Já si myslím, že jste se zdokonalili v opakovaném přičítání čísla 3.